No, ale tak ty jsi byla dlouho s Michalem na svatbou, že jo? To vypadalo šťastně, když jste dělali mým trio. Jo. No. No a co to jako, nebo co? No, asi jsme prostě se, každý jsme nějak šli svojí cestou, no. Prostě no, nějak, no to jsem viděl, že jdete pak každý. No. Ale co tak asi k tomu rozcestí? Jako, k tomu rozcestí, no. Jste jako přišli k rozcestí? No, nějak jsme prostě se začali. No, zaprvé tam byla jako u mě trošku ponorková nemoc, protože toho bylo hodně. Ty asi máš problém s těma dlouhodobýma vztahama, vy? No, tak já jsem na měla. Na mě tak působíš trošku. Jo? No. Ale já jsem měla docela dlouhý vztahy. No, jak dlouhý? No, tak většinou 20, 10, 5, 5. Tak to tě je 115 nebo no. Co?